A teď se otočí. To je zmetek. Teď se otočil ještě víc, jsem vás urazil. Je to zmetek. Chce si hnehnout, dokud se neotočí. Aha, ale už, už. Čiči na ní musí. No. Teď, ale teď. Profil. Já tam mám řád, která to... Ať musím sem, pojď. Kristýna, že to no. Zrovna.